Čau lidi, v tomto videu vám představím tuto součástku a tuto součástku a dokonce i tuto součástku. Jedná se o potenciometr a toto je trimmer. Zde mám tahový potenciometr, ten se vlastně ovládá tím, že se takto posouvá jezdcem. Pak zde mám otoční potenciometr, ten se ovládá tak, že se otáčí jezdcem, že se otáčí takto řídelkou. A poslední, co zde mám, tak je trimmer, který se ovládá tak, že se do něj bodne šroubovák a tím šroubovákem se otáčí. Abych úplně jednoduše vysvětlil, co je to potenciometr, tak je to nějaká odporová dráha, například nějaký tenký odporový drát a po něm se posouvá jezdec. Právě díky tomuto posouvání jste pod odporovém drátu je možné regulovat odpor anebo poměr dvou odporů, nebo dělit odpor v daném poměru. A to se teď jenom vysvětlit. Přesunuli jsme se ke stolu a můžeme tady vidět schematické značky. Tady je schematická značka potenciometru a tady je schematická značka trimmeru. Hlavní a jediný rozdíl mezi trimmerem a potenciometrem je ten, že trimmer je určený k tomu, aby se v obvodě jednou nastavil a poté už se s ním nehýbe, a potenciometr je k opakovaném nastavení. Takže potenciometr můžeme vidět třeba u ovládání hlasitosti, kdy ho uživatel klidně několikrát za provoz zařízení nějak přenastaví, třeba každou minutu ho může přenastavovat, mezitímco trimmer ten bude někde uvnitř a ten je uživateli většinou nepřístupný. Takže tady například máme tento potenciometr, který funguje tak, aby se dal nastavovat výkon vysavače v tomto případě, protože to je regulace z vysavače. A tady je pak trimmer, který se tam nastaví ve výrobě tak, aby to fungovalo, a pak už ho uživatel nikdy neuvidí. Takže tady toto, ty kraje toho rezistoru, tak to jsou ty krajní vývody, to jsou vlastně kraje odporové dráhy. A ten prostřední, tak to je jezdec, to je ta pohyblivá část, která jezdí po odporové dráze. Teď si ukážeme dvě nejtypičnější zapojení potenciometru, a to buď to jako variabilní rezistor, anebo jako regulátor napětí. Takže jdeme k tomu prvnímu, tady takto je potenciometr zapojený jako rezistor, kterému prostě nemůžeme měnit odpor tím, že s ním otáčíme. Takže to má samozřejmě dva vývody, stejně jako normální rezistor, a zapojí se to tak, že se zapojí jeden krajní vývod a druhý krajní vývod se spojí s prostředním. Ono by to šlo zapojit i tak, že by se zapojil jenom prostřední a jeden krajní, nicméně to se nedoporučuje. Protože to zapojení vhodné tak maximálně pro ideální potenciometr, ale reálné potenciometry se opotřebovávají, takže třeba po roce provozu už by se mohlo stát, že jezdec na dráze někde ztratí kontakt a v tom okamžiku by měl nekonečný odpor. A to se právě stát nesmí, a proto je lepší takto prostřední konec spojit s jedním krajním koncem dráhy, a takže tam vždycky bude maximálně ten maximální odpor toho potenciometru. Nikdy se nestane, že by to byl rozpojený obvod, což by například v obvodech operačními zesilovači mohlo způsobit nějaký problém. Takže to je jenom takové doplnění, proč se takto zapojuje ta třetí nožička, která se spojuje s tou druhou. Pokud jste si někdy říkali, tak z elektrotechnického pohledu je to úplně rovnocenné tyto dvě schémata, nicméně je to právě proto, kvůli opotřebování a kvůli tomu, že používáme reálné potenciometry a ne nějaké ideální teoretické součástky. Další zapojení slouží jako lineární regulátor napětí, a tady napěťový děliš, to už je trošku složitější, a tady je takto zdroj a tady je výstup, takže tady máme jeden pol společný a druhý pol je regulovaný. Aby jsme tohle pochopili, tak musíme pochopit, jak funguje odporový dělič. Já tady mám takto nakreslených pět rezistorů série, jdeme si to vysvětlit. Takže tady připojím nějaký napětí, tady připojím třeba 50 V, ať se dobře počítá, tak tady dáme takto 50 V, tady bude třeba plus. No a teďka si řekneme, že každý rezistor má třeba 1 kΩ. Proč jsou rezistory v sérii, jak se jich odpor čítá, celkový odpor bude tedy 5 kΩ. Teď přichází ke slovu ohmův zákon a my víme, že proud se dá vypočítat jako napětí děleno odporem. Takže když tady těch 50 V vidělíme těma 5 kΩ, to znamená 50 děleno 5000, tak nám vyjde, že proud je 0,01 A, tedy 10 mA. Takže tady celým tímto sériovým obvodem poteče 10 mA proud. No a co se teďka stane? Každým z rezistorů teče stejný proud a každý z rezistorů má stejný odpor, a to znamená, že na každém bude stejný úbytek napětí. Protože tady máme zase formulku, že U se rovná I krát R, tedy napětí se rovná proud krát odpor. Takže když si spočítáme třeba napětí na tomto odporu, tak to bude proud, což je 10 mA, takže 0,01 A. A vynásobíme to odporem 1000. Tak nám vyjde, že to je 10 V. A úplně stejně 10 V bude i tady. A i tady. A i tady. A dokonce i tady. A teď přijde to zajímavé, my tady můžeme dát takto odbočky. A takže když tady dám takto odbočku a budu měřit napětí tady na této odbočce proti tomuto bodu, tak tady bude 10 V. Když tady dám odbočku a budu měřit napětí na této odbočce zase proti tomuto bodu, tak už tady bude 20 V. Protože se sečte úbytek napětí na tomto odporu a na tomto odporu, protože už mám zapojené dva tady. Pak zase to stejné tady, zase tady už bude 30 V, 40 a tady bude tady 50.
Takže to je celé, jak funguje potenciometr. Akorát, že tam je to plynule, že tam jako ta dráha není rozkouskovaná na takto na rezistory, ale je to celý jeden velký rezistor, jeden velký odpor a ty odbočky tam nejsou takto skokovitě, nicméně jsou tam plynule. Takže jak říká ta schematická značka, já tady takto posouvám jezdec pod prvém drátě a tím pádem si to můžeme představit právě jako tyto odbočky. Takže čím výš jsem, čím blíže jsem k plusu, tak tím tady bude vyšší napětí. Takže když tady mám minus a tady plus, tak když jsem třeba tady, tak tady bude zase ta jedna pětina přibližně, tady bude třeba ta jedna polovina a tady bude plné napětí. Takže takhle funguje potenciometr v režimu zdroje napětí. Nicméně obrovský problém s tady tím zapojením je, že když bych to tady jakkoliv zatížil, ten výstup, tak to napětí klesne, protože když bych tady, tak to si k tomu 1 kilovému odporu připojil další 1 kiloohm, tady bych takto dal, už je to dost chaotický obrázek, ale tady dám takto 1 kiloohm, tak při paralelním spojení odporu, protože to jsou vlastně dva paralelně spojené odpory, tady dám takto v sérii normálně a tady tyto dva jsou paralelně teďka. A to je právě ten problém, že to je, dá se tomu říct, hodně měkký zdroj napětí, že když bych to jakkoliv zatížil, tak to napětí spadne. A tím pádem se to nedá moc použít jako nějaký regulovatelný výkonový zdroj. Nicméně pořád je to použitelné například tam, kde je odběr proudu zanedbatelný. To tu bývá například ve vstupu zesilovače, kdy tady mám audiosignál. A tady mám takto pokračování audiosignálu do zesilovače. Protože tam je ten, na vstupu zesilovače je ten odběr proudu tak malý, že tam se právě tento úbytek a tento jev neprojeví. Další z možností, kde tohle můžeme použít, tak je například ovládání CMOS obvodu nějakým analogovým signálem. Protože když tady dám gate MOSFETu, tak ten poté, co se nabije elektrostatickým nábojem, tak už má nulový odběr proudu a tedy vlastně nebude ovlivňovat napětí, které zde bude. V případě, že je potřeba vyrobit nějaký regulovatelný zdroj napětí, tak se dá udělat ještě to, že se tady takto připojí NPN transistor v režimu sledovače a tady se spotřebí zapojí takto přes emitor na minus a tady se zapojí plus. V tomto okamžiku tedy transistor zesiluje a napětí výrazně tvrdší. Samozřejmě toto není úplně ideální řešení, protože je to teplotně závislé a transistor bude protápět zbytkový výkon, takže když tady nastavíte nějaký napětí a pak to necháte chvilku běžet, tak se transistor zahřeje a tím pádem se to napětí lehce změní. Ne o moc, ale nejde to použít jako lineární stabilizovaný zdroj, ten už musí být trošku složitější. O čem jsem mluvil, teďka ukážeme v praxi. Mám zde tedy 5 odporů, které jsou zapojené v sérii a jsou připojené na olověný akumulátor. Dále tady mám digitální multimetr, který je minus polem připojený na minus olověného akumulátoru a plus elektrodu držím v ruce. Takže změříme si napětí akumulátoru. To je 13,08 V nebo 13,09 V v tuto chvíli. A jdeme přepínat jednotlivé odbočky. Takže jdeme na první odbočku. A napětí na prvním rezistoru je 2,61 V. Jdeme na druhou odbočku, tady už napětí 5,22 V, třetí odbočka 7,84 V, čtvrtá odbočka, pokud se mi podaří připojit krokosvorku, tak tam bude 10,48 V, nebo 10,47 a na poslední samozřejmě plné napětí akumulátoru. Teď si ukážem, co se stane, když tento děl zatížím. Takže já tady mám takto rezistor, který má stejnou hodnotu jako tento odpor, nicméně to není důležité. A připojíme ji mezi odbočku a minus. Po zátěži se zde napětí ustálilo na 1,45 V a to je právě ten problém. Zátěž není jak vysoká a přesto napětí kleslo. Takže to nedá považovat za nějaký stabilní zdroj a to je ten hlavní problém tohoto zařízení. Nicméně viděli jste, že když tady připojím samotný multimetr, tak on má tak velký vnitřní odpor, že to s ním ani nehne a že to napětí tam bude vždycky stejné. Teď si místo tohoto děliče dáme potenciometr. Takže já sem připojím takto minus na jeden kraj. Tak, plus na druhý kraj. Je zde samozřejmě doprostřed. A teď otáčím hřídelku potenciometru. Vidíme, že napětí klesá, ale klesá plynule, není to po těch skocích, tak jak jsem říkal, protože posouvám jezdcem po odporové dráze. V případě, že je potenciometr v pořádku, tak napětí klesá a stoupá takto plynule. Takže vidíme, že takto můžeme od 0 až do maximálního napětí regulovat. A to je tedy smysl potenciometru v tomto zapojení. Ukážeme si další zapojení a tím bude ten proměnlivý odpor. Tady je samozřejmě potřeba zohlednit výkonovou ztrátu na potenciometru, která nemůže překročit určitou hodnotu. A proto nemůžu zapojit přímo na baterku v tomto režimu. Nicméně musím do série zapojit rezistor. Takže já tady vezmu jeden rezistor a zapojím ho do série s potenciometrem. A je zde spojím s jedním krajem odporové dráhy.
Teď přepnu multimetr do režimu ampermetru a budu měřit proud, který prochází. Takže rozsah 200 mA. Přepínám bočník a zapojuju. Teď tady teče 1,3 mA, je to omezený samozřejmě tím odporem, takže tam bude nějaká maximální hodnota. A jdu otáčet potenciometr, co se bude dít. Proud stoupá. Takže potenciometr tu funguje tak, že mění odpor. Toto je maximální odpor, kdy je proud 1,3 mA. A to je jeden z problémů toho, že když mám takto zapojený potenciometr, tak já nemůžu nastavit nulovou hodnotu. Tady mám minimální proud a mám maximální proud, ale nikdy nebude nula. A co by to bylo za video, kdybychom si na konci nějaký potenciometr neodpálili? Samozřejmě nebudu ničit nový, ale použiju ten, který už je zničený, který už má odporovou dráhu přerušenou a odpálíme ji druhý konec. Takže teďka si ukážeme, co by se stalo, kdybych tady nedal ten ochranný rezistor. Tak já tady vyměním potenciometr. Ampermetr dám na 20 A, protože nevím, jaký maximální proud tam poteče, než se potenciometr přeruší. A jdeme to zkusit tedy. Tak proud je zatím nulový. A jdem přidávat. Tak potenciometr už se kouří. A nic lepšího už asi neuvidíme. A na konci videa si samozřejmě tento potenciometr rozpitváme. Tady je kryt a tady můžeme vidět zbytek potenciometru. Tady jak to je zdec trochu opálený. A ten se zde takto otáčí a kopíruje odporovou dráhu. V tu chvíli můžeme tady vidět odporovou dráhu. Tady jak to přerušená na jednom místě a tady přerušená na druhém místě. Tady toto místo je to, kde jsem to teďka odpálil, takže tady je takto rozstavená, můžeme vidět. Skrz prochází hřídelka, ach, to je všechno. Tady pak je tady to, co zbylo z jezdce, to jsem rozebral destruktivně, protože jsem nevěděl, jak ten plast tam byl nalisovaný, že jsem to musel ulomit. A takže tady tato kovová část, tak to jezdí po této odporové dráze a tím pádem se reguluje odpor. Pokud se vám video líbilo a pochopili jste z něj, jak funguje potenciometr, mě dejte like, případně se přihlaste k odběru mého kanálu.